Opravdové zločiny. Ahoj. Ahoj. Zdravíme všechny zločinožrouty a příznivce zločinu. Je to další díl epizody. Epizoda, díl. Říkejte si tomu, jak chcete. Prostě nahráváme znovu další příběhy. Ano, je to tak. A protože na začátku vždycky říkáme nějaký jako tipy a jako poděkování a podobně, tak musím tobě vyčinit skrzeva tenhle ten díl, protože už si psali lidi na Instagram o naše tipy na knížky a já jsem dávala svoje, tak pokud bys měla nějaký třeba Lenku Lancovou nebo 50 odstínů šedi, co tě prostě baví číst, tak když bys nám to naházala na ten Instagram, tak ti budeme teda vděční. Já se teda jako přiznám, jestli existuje člověk, který opravdu nečte, tak jsem to já. Já jsem za celý svůj život přečetla 3 knihy, z toho jedna byla Honzíkova cesta. Karlíka továrna na čokoládu těsně vedle a pak čtu jenom knížky jako o druhé světové válce, takže to a si myslím, a to je taky že ale hezký. No, takže. No, mně se ale líbilo, chci říct, tam nějaká slečna napsala. Ano, jsem v barčinném týmu dyslexie, tak to mě pobavilo. Takže dobře, tak tím teda můžeme tipy na knížky ukončit a máme pro vás úplně jinou challenge. Napsala nám slečna na Instagramu, já nevím, jestli to je jako Kateřina Linde, asi jo, viď? Asi jo. Káťo, hrozně děkujem v první řadě, protože takhle, vy nám píšete hrozně moc a píšete nám reakce na různý ty příběhy, které jsme probírali, za což jsme strašně vděční a jsme, já nevím, jak to jako popsat líp, jo, ale opravdu přísahám vám, jsem strašně pyšná na nás, na všechny, že jsme si vytvořili takovouhle komunitu, kdy prostě jsme jako pospolu a nedáme se. Ne. Nedáme se. Ne. No a Káťa nám právě psala na Instagramu a reagovala na příběh o hotelu Cecil. Mm-hmm. Kdo si to nepamatujete, tak je to příběh, kdy se našla mrtvola holčiny ve vodní nádrži na střeše hotelu. To byl příběh, který tady vyprávěla právě Barča. A Káťa nám na něj reagovala a já vám to teď přečtu, protože by to fakt mělo jako zaznít, jo? Ahoj, chtěla jsem vám moc poděkovat za váš super podcast, který jsem si navykla poslouchat vždy, když uklízím a teď se tak nějak podivínsky i na to uklízení víc těším, což je strašně super. Zrovna teď jsem poslouchala váš podcast číslo 23 o hotelu Cecil a z toho jsem se teda posadila na zadek. V roce 2016 jsem totiž v hotelu Stay on Main pár dní spala společně s kamarádkou, se kterou jsem byla na baťuškářském tripu po Spojených státech. Samozřejmě, koho napadne, aby si zjišťoval něco o historii hotelu, než se do něj ubytuje, že jo? Což, jako, přiznejme si, nikdy jsme to nikdo nedělal, nebo aspoň teda tak já ne. No. Přesně jak jste říkali, hotel měl na recenzích na Bookingu napsáno dobrý poměr kvality a ceny. Stejnou recenzi jsme na něj psali i my po pobytu. A protože jsme jeli na low cost, tak jsme se tam ubytovali. Hotel byl teda hodně starý a musím říct, že na mě trochu působil i jako bludiště uvnitř. Pokoj byl malinký a bez koupelny. Když jste se chtěli vysprchovat, museli jste projít chodbou a najít sprchy, které byly tak strašně odporné, že jsem další den byla vděčná, že jsem našla kousek od našeho pokoje společnou koupelnu s vanou. Upřímně necítila jsem se tam úplně komfortně sama v takové historické temnější koupelně v prehistorické vaně, ale byla jsem pokaždé ráda, když jsem bezpečně dorazila zpátky na pokoj. Ta atmosféra tam byla opravdu zvláštní. Že se tam něco v roce 2013 stalo, jsme zjistili, až když jsme se odhlásili z hotelu a šli jsme na 2 noci bydlet na couchsurfing k rodině, která bydala v paneláku kousek od hotelu. Samozřejmě se nás ptali, kdy jsme byli v LA ubytované, tak jsme řekli, že ve Stay on Main a oni na nás vytřeštěli oči, jestli víme, že se tam v roce 2013 nebo že tam v roce 2013 našli mrtvou holku na střeše v nádrži. To byla pro nás pecka, ale tak jsme si říkali, dobrý, prostě Amerika. Teprve až jsem přijela do Česka, tak jsem si na doporučení té rodiny pustila video na YouTube z toho výtahu. A to bylo teda strašidelné jak hrom. Ale jen díky vašemu podcastu jsem zjistila, jak hroznou historii ten hotel má, že existuje na Wikipedii dokonce stránka s názvem List of Deaths and Violence at the Cecil Hotel. Už bych se tam nikdy znovu neubytovala, asi je fajn, že je už zavřený. Ale na snídaně jsme měli wafle, takže za to jsme jim na Bookingu přidali bod. Takže ještě jednou díky za podcast, těším se na další díly, nevím, jestli o tom tématu najdete přímo zločin, ale vím, že i v Česku máme dost podivných a nebezpečných sekt. Třeba v této souvislosti objevíte něco zajímavého na další díl. Pěkný den, Katka. Děkujeme moc. Já jsem z toho byla nadšená, když jsem to včera četla. Večer jsem si to četla, pecka. U té příležitosti máme pro vás takovou challenge. Pojďme udělat jeden díl jenom o vás. Jo.
jenom o vašich příbězích, protože věříme, že vás bude spousta, která zažila něco podobného. Nemusí to být třeba v reakci konkrétní na náš jako příběh, který jsme řešili, ale třeba se zažili něco. Nějaký duchařiny třeba. Co můžete vyprávět. Protože duchařiny máte hodně rádi, co ano. jsme tak vypozorovali, takže jestli máte nějaký duchařský příběhy, nebo jste třeba byli u něčeho, kde se něco stalo, tak do nás. Tím... Takže máme pro vás challenge. Napište nám ten váš příběh, aby jsme to nemuseli kouskovat na Instagramu. Tak nám napište na e-mail info@opravdovezločiny.cz. Pokud si to nezapamatujete, tak když půjdete na web opravdovezločiny.cz nebo i na Instači máme proklik na ten e-mail, tak nám to tam sepište. My to dáme dohromady a uděláme jeden díl čistě jenom o vašich příbězích. To bude díl. A hrozně se na to těšíme, protože evidentně máte všichni co říct a je to skvělý, tak proč si to nechávat pro sebe? Tak nám to napište, sepište a slibujeme, že příští díl třeba uděláme z těch vašich příběhů. Hrozně bychom si to přáli. Jo, až se nám to nějak naskládá, tak to určitě uděláme. A třeba můžeme přidat i my něco, jestli máme nějakou historku. No jasně, že jo. Takže těšíme se na to. A teď teda začneme už s našima příběhama. Jo. Já tady mám jednu z věcí, kterou my dvě už jsme se o tom bavili a pak jsme na to trošku zapomněli. A vy si o to taky hodně píšete, protože vás pořád odkazujeme na ten Netflix. A píšete si o to, že bychom to měli zpracovat. Tak já jsem tomu teda dala jeden den, kdy jsem si to pustila. A ten dokument se jmenuje Don't Fuck with the Cats na Netflixu a v češtině Od koťátek ruce pryč. A asi už teď spousta z vás ví. Modří vědí, ti, co nevědí, budou moc milé překvapení. Já jsem byla taky moc milé překvapená. Mimochodem, psala nám slečna a to je hrozně zajímavý a pokud někdo víte, jak to udělat, tak jsem s tou radou. Netflix se dá nastavit v češtině nebo v angličtině, mm-hmm. jo. V té angličtině už nám psala spousta z vás nabízí trošku jiný pořady. To jsem slyšela taky, no. Češtině. A my jsme se tady bavili tenkrát o Amandě Knox, mm-hmm. o té, co byla podezřelá z vraždy té spolubydlící. A já jsem tenkrát hledala ten dokument na Netflixu a nenašla. A psali jste mi, že když si to přepnu na tu angličtinu, tak tam je... A já ho nenašla, ale prej je nějaký trik, kdy umíš jako, já vím, že na to existuje třeba webová stránka Hide My Ass. Jo. A ty jako zmateš ten web a tváří se to, že seš jako, že se připojuješ k tomu internetu v jiný zemi. Mm-hmm. Jo, když třeba chceš v zahraničí koukat na českou televizi, třeba nevím, plácnu, dávaj hokej. Tak mimo Českou republiku ti to nepustí ten stream, mm-hmm. ale když se prostě připojíš, jako že seš těch Čechách, i když jsi jako v zahraničí, tak to jde. A údajně existuje nějaký trik, jak takhle zmást ten Netflix a mít ho ne jako, že ho máš jako v angličtině, ale že ho zmáteš, že jsi jako připojila v té Americe. Mm-hmm. A to pak údajně nabízí větší pecky. Tak, jestli máte typy, no, jak to obelhat, psala tak nám nějaká s slečna totiž, že jí to radil kamarád, ale že už se nepamatuje přesně, jak to bylo. Tak kdybyste ten trik někdo měl, jsem s ním, ať to trošku zmatem, protože čím víc dokumentů, tím líp. Ale Don't Fuck With The Cats tam teda najdete, týká se to Luky Magnoty. To se blbě skloně. Ale pozor, vlastním jménem. To nebyl Luka Magnota. Oni ho čtou buď to Magnota, anebo Magnota, jak to berou, jako by z italštiny. Ale vlastním jménem je Eric Clinton Kirk Newman. Což jsem třeba taky nevěděla. To taky ne teda. A já jsem si našla obdobu Wikipedie, je to Murderpedia. To je jako vrazy. Murderpedia. Murder, já že mother. Murder, pardon. My English is not very good, you know. But I'm trying. Nicméně, tam máte právě profile těch vrahů a je tam takový jako soupis. Blbě, když si to dáte přeložit do češtiny, tak je to prostě hrozně vtipný, jo. Ale narodil se teda 24. května 2012, teda to ty vraždy. Byl hodně mladý. Narodil se 24. července 82. Prepáčte. A došlo teda k vraždě, za kterou... byl souzen 24. května 2012, takže poměrně čerstvý případ, jo. Luca Rocco Magnota je kanadský pornografický herec a model a byl teda obviněn ze zabíjení a za rozřezání studenta Lin Yuna,
což byl čínský chlapec, který teda, se kterým se seznámil. A právě když si dáte na té Murderpedii ten překlad, jo, to vytiskla v tom překladu, jo, poslouchejte. Takže je to kanadský herec, blablabla. Obviněn je ze zabíjení a rozebírání čínského mezinárodního studenta Lin Yun. Rozebír. Takže kdybyste to chtěli vidět, tak z rozebírání. Tak, ale žerty stranou, když si pustíte třídělný dokument, odkoťáte kruce pryč, ono se to totiž tváří na začátku, že se objeví na internetu video, kde prostě chlapec, který mu není vidět do obličeje, vezme dvě roztomilý koťátka, což i já jako alergik na kočičí srst jsem byla úplně jako ňu. A ten chlapec je dá prostě do vakuového pytle, do kterého vakuujete třeba zimní věci, zavře ten pytel a vysaje z něj vzduch. Já jsem to viděla, to video. No. Naštěstí teda v tom dokumentu to nedávají... Až do konce. No, já si říká, pro boha, hlavně to tam nenechávejte, protože to se zblázním. A protože takovýhle videa se rychle šířejí, tak si to sdíleli lidi na Facebooku a samozřejmě výhrušky a my tě najdeme a schoř v pekla, já nevím co všechno. A vznikla skupina na Facebooku, která pak byla i uzavřená, aby se k ní nedostal jen tak jako někdo. A začali pátrat po tom, kdo to video točí. Protože to prostě není v pořádku. A... Já spíš jako vyprávím nějaký základní body, jako na internetu najdete, ale ten dokument vám dá fakt jako hodně. Já pak mám i nějaký jako detaily okolo, aby to nebylo jenom z toho dokumentu, ale je to tam hrozně hezky popsaný a je hrozně zvláštní, co všechno díky internetu můžete zjistit. V tom dokumentu vypráví dva lidi, dvě hlavní postavy, který byly základním kamenem té skupiny, kdy hledali teda autora tohle šíleného videa. A vypráví tam slečna, která se nazvala Nirdem, jakože taky ten internetový divnočlověk a dělá pro Las Vegaský kasino, správce sítě a tak, takže v té hlavě musí mít hrozně moc jako nabušených informací, je prostě dobrá tady na ty věci. A vypráví tam právě, jak začali rozebírat to video, jo, že třeba chlapec to všecko provádí na posteli, kde má potah s vlkem. Normálně koupíte potah třeba jako deku, kde jsou dva vlci vící na měsíc, ale tady je jenom obličej vlka, takže hledali tu deku našli, že se prodává na eBay a pozor, koupili jenom jeden jediný člověk. To si děláš legraci. Jenomže nejste jako policie, nemůžete si vyžádat informace o tom, kdo to koupil. Aha. Takže začali pátrat, kam ten prodejce zasílá. Bohužel zasílá po celém světě. Mhm. A právě ta slečna v tom dokumentu vypráví, takže já jsem prostě třeba prošla na internetu 10 000 typů klik, 10 000 typů vypínačů světel, protože to jsou věci, které jsou v tom záběru, kdy se snažíte jako zjistit, odkud ten člověk vůbec to video jako točí a vysílá. Pak tam našli nějaký cigarety, takže podle nápisu, že by to mohla být jako Severní Amerika, protože každá země má trošku jiný pravidla pro to, jak by ta krabička cigaret měla vypadat. Pak se to tvářilo... Že to je asi z Ruska, protože tam slyšeli nějaký hlasy, což jako si mysleli, že tam baví lidi, nakonec, že to je nějaký ruský sitcom, takže ona říká, já jsem prostě viděla tisíce hodin různých ruských sitcomů. Jakože opravdu, jak by na to přišla. Nakonec teda zjistili, že asi tahá za fusekli, protože tam měl ty cigarety, které se údajně prodávají v Severní Americe. A oni si v té skupině právě jakoby... Sdělovali ty informace a jak tam byly lidi z celého světa, tak prostě řekli, hele, to se prodává u nás, jo, nebo jo, to jsem tamhle viděl a tak dál. Jenomže nic víc jim to jako nedalo. Máte člověka, který asi teda nahrává v Severní Americe, ale jako co dál, že jo? Protože na tom facebookovým profilu můžete lhát jako o čem chcete. Pak se objevilo další video, kde teda on se mazlí s jedním jako koťátkem, je to strašně roztomilý, on ho položí na tu postel, kde je ten příšerný přehoz s tím vlkem a najednou spod polštáře krajta. Obrovská, bíložlutá krajta. Já to nemůžu ani poslouchat, prostě jak to říkáš. Obrovský fucking had vyleze spod toho polštáře a on natáčí, jak sežere to kotě. Úplně si říkáte. Já když jsem viděla ten dokument, já jsem se na něj dívala, už je to dlouho, už to přesně nepamatuju, ale vím, že já fakt mám fobii z hadu, jenom se o nich pardon, bavíme. A já jsem si pořád říkala, co přijde, a teď si říkám, no co to tam sakra leze. No ne, on to totiž ta kvalita toho obrazu není úplně jako dobrá, ale ty vole, teď koukáte na to, jako kdo jako normální a labilní a soudný člověk jako nechá sežrat. Dobrý, tak chováte třeba doma hada, tak okrmíte myšma. Já to jako chápu, příroda, je to jako tak, ale... Nedáš kotě na postel, aby to sežrala. Pardon, jestli to poslouchají děti, slumte to.
do prdele, necháte sežrat prostě hadem koť, no nic, takže a to už je to natáčíš, no. A to už pro ně byl jako výstražný signál, že chlapec opravdu není v pořádku. Zase ten, ta samá místnost a tak dál, ale frajerka tam právě vypráví, hele, ale už to video bylo takový, jakože tam byl třeba záběr na stěnu a ona tam vysvětluje, že vys je to video, kdo tomu rozumíte, tak jako asi teď házím jako perly na stěnu nebo hrách na stěnu, protože si říkáte, tak to je jako jasný, ale my co třeba nerozumíme tady těm věcem, tak pro mě to bylo třeba, já to třeba neznala, jo, že můžete vzít to video a pomocí prostě nějakého programu to video rozkouskujete na jednotlivý obrazy. Já jsem to taky nevěděla. Jakoby fotky, jo, slidy si z toho uděláte. A ona říká, takže jsem to video prostě rozložila na 10 000 obrázků a jedu obrázek po obrázku, abych chytila nějaký detaily, které v té místnosti jsou, aby jsme prostě věděli, čeho se chytit. Bumho, na jednom z těch obrázků našli vysavač. Jo, ležel tam vysavač. A ona říká, a já jsem jako, a teď si říkáte, kde budete jako hledat ten vysavač. Ona tam vypráví, je prostě super, že v dnešní době najdete na Facebooku skupinu věnující se čemukoliv. Takže našla Facebook, nebo Facebookovou prostě skupinu, kde se lidi baví o vysavačích. Jakoba. No jasně, takže ona říká, takže vy tam napíšete, mám vysavač ten a ten a rozbila se mi hadice a vám napíše někdo z druhé strany světa, i já to já zrovna mám, tak já ti ji pošlu a vy mu napíšete, ježiš, tak to je super, děkuji, že ty mi dáš tu hadici a on vám řekne, no tak to je perfektní, protože já jsem zase rád, že máš v kompletu ten vysavač, prostě to jsou lidi, je to skupina lidí, co milují vysavače. Jo. Prostě kouzelný. A ona říká, takže já jim tam poslala tu fotku toho vysavače z toho videa a do 15 minut mi někdo napsal, to je ten a ten vysavač, prodává se tady a tady. Dobrý den. Takhle jednoduchý. You are welcome. A dokonce v tom dokumentu jde do toho krámu a najde tam ten vysavač. A říkáte si, cože? Takže prostě víme, že evidentně určitě ten frér vysílá ze Severní Ameriky. Jo. K tomu všemu se to video, protože si říkáte, to už jako nemůže být bizarnější, ale trošku se to zvrhne a vloží se do toho skupina chlapíků, který vypadají prostě, nebo jsou motorkáři, jsou celý pokérovaný, kožený vesty, fakt jako obrovský chlapy. Oni se tam popisují, jako že to jsou chlapy, který byli dřív jako bad guys a teď už se jako dali na tu správnou dráhu, ale pořád si zachovávají jako něco zlýho v sobě. A tady ty chlapy, to je prostě strašně vtipný, dali dohromady skupinu, která chrání práva zvířat. Ti motorkáři. No jasně. A ten obrovský, dvoumetrový pokérovaný chlap tam říká, no jo, to víte, my prostě, když zjistíme, že někdo ubližuje zvířatům, tak ublížíme my jemu. A já vám na kameru nemůžu říct, jak mu ublížím, takže popuste úst do fantazii, prostě dejme tomu, že se nedržíme v mezích zákona. To si... Jako nechcete, aby na vás nastoupil dvoumetrovej frér pokérovaný s boxerem pamatuju. Na ruce, který vás přijde stresat za to, že obližujete zvířeti. Takže a je to hrozně roztomilý a ty tam jsou na těch chvíli ale s tím štěňátkou. Ale to je strašně to... sexy, když si představím je, pár tomu je to prostě super. A on teda to tam jako popisuje a říká, že se do tohohle případu vložili a že teda budou pomáhat hledat tohohle fešáka. Mm-hmm. A zrovna tady ten vedoucí tam říká, že má sestru, která je psycholožka a že to s ní řešil a ona, že ho varovala, že ten člověk, který dělá takovýhle videa, má nějaký prostě sociopatický sklony a že to jsou body, který, to je takový ten jako výstražný vykřičník ve vzduchu, že prostě to bude stupňovat. Že to je člověk, který k sobě upoutává pozornost, ve své podstatě chce být možná jako dopadený a bude to horší a horší. A je ve hře i to, že by mohl někoho zabít. Mm-hmm. Jenomže jako furt jste prostě skupina na Facebooku, která chce dělat nějaký jako dobro, ale nemůžete jít na policii a říct, je hele, tak on tady prostě zabíjí koťata, my si myslíme, že někoho zabije, tak pojďme to jako řešit. To by asi nikdo moc na to. Takže vás jako pošlou do háje. A proběhla tam teda jedna situace, kdy dostali tip na člověka, který by to údajně mohl být. Oni mu psali na tom Facebooku a on, jo, to jsem já, haha, sranda. A zjistili, kde jako žije, kde jako pracuje a začali mu prostě tím, že to zveřejnili na tom Facebooku, tak samozřejmě se to zvrhlo v hroznou nenávist. Ty lidi mu začali jako vyhrožovat samozřejmě a až je potkáme, tak ti zapálíme, uděláme ti to, co těm prostě zvířatům. Mm-hmm. A není to asi jako hezký, když ti jako každý den chodí takovýhle zprávy a ty lidi tě fakt jako nenávidějí. No a tenhle ten člověk, ty zakladatele té skupiny, ty nerdi, pojďme třeba říkat, varovali ty motorkáře, že to asi nebude on, že to tomu jako neodpovídá, že spíš se na tom chce jako přeživit, že
Jo, to plásnu jako, no a skončí to docela blbě, protože ten člověk, který se teda vydával za vraha koťátek, si to vymyslel a spáchal sebevraždu. Tak se zabil. A oni teda tam řešejí, že měl jako deprese, ale že mají vlastně výčitky, protože nevědějí, jestli se zabil jako kvůli té depresi, anebo tomu jako přispěli. Což by dávalo smysl, že to přispělo k Takže tomu. Takže jim to ukázalo to, že jako vynášet soudy nad někým není dobrý. Že ten led je hrozně tenký a vždycky se to může zvrhnout. Takže pátrali dál a říká tam ta slečna, že už to začínalo tak jako uvadat ten případ a najednou jim někdo napsal, že to video, který jako vzniklo a který někdo dělá, by mohl dělat člověk, co se jmenuje Luca Magnota. A je to tam normálně ukázaný na tom internetu, že když dáte do vyhledávače Luca Magnota, tak vám vyjde třeba 85 tisíc odkazů. Což je jako na člověka, o kterým nikdo neslyšel. Je strašně moc. A ona tam právě praví, že to začaly teda jako prohledávat ty odkazy. Ona říká, to je třeba 100 facebookových profilů. Jakoby na jeho jméno. Videí, webů. A teď on se jakože je model. A teď prostě, že točil videa, kde má jako slajdy ze svých jako fotek. A teď, že mu ty lidi jako píšou, že je jako princ a nádherný a sexy chlapa. Víš, jakože najednou v podstatě má obraz mediální, jakože je celebrita a všichni ho jako milujou. Mm-hmm, a ty sedíš jako u toho počítače a říkáš si, ale kdo to jako je? No. Já ho prostě neznám, nevím jako o něm. Jo, že prostě, no a mezi tím po něm teda jako pátrali, teď samozřejmě z těch facebookových profilů nic moc jako nezjistili. Zjistili ale, že spousta těch lidí, kteří reagovali na jeho fotky, videa a tak, se jako opakuje. Že mají i podobný nějaký jako znaky v tom psaní. Že každý jo, píšem, když se na to zaměříš, třeba tak, napíšete dvě tečky místo třech na konci věty, nebo že neuděláte mezeru za čárkou a tak dál. Prostě máte nějaký jako body, ve kterých, když se na vás někdo zaměří, jste jako rozpoznatelný. A měli jako podezření, jestli se to jako nevytváří on sám. Což by jo, ty reakce, ty profily a tak dál. Ale jako samozřejmě by to muselo být hrozný práce, protože to bylo fakt hrozně moc. Pak našli i nějaký video, že se zúčastnil soutěže, něco je jako muž roku, v Torontu. Takže měli indicie, že by tam jako mohl být a začali se jako vydávat tady tím směrem. Mezitím přišlo nový video, kdy teda chlapec, on se z ní dělal jako srandu, on už jim ho tam pak nahrál i do té skupiny. Takže zjistili, že tu skupinu jako infiltroval. A na tom videu má na násadě ke koštěti přilepený izolepou koťátko, živý koťátko. A strčí ho do vany s vodou a utopí ho. Což prostě je úplně, no. Takže oni už jsou úplně v běsu samozřejmě, teď ho chtějí jako najít. No a vrcholem potom je, že přijde do zprávy tý hlavní zprávkyni tý facebookové skupiny, tý slečně z Vegas, přijde video, který natočil někdo v kasínu, pro který ona dělá. A teď ona tam byla jako pod přezdívkou, neměla vyplněný žádný údaje a najednou jako zjistíte, že ten člověk, který dělá takovýhle věci, o vás jako ví kde děláš, ví, kde jako pracujete a ona říká, takže já musela jít se svým šéfem, že já dělám prostě pro nějaký kasína, práci na úrovni, kdy jako je to fakt jako velká zodpovědnost a tak dál, tak musím jako za ním jít a říct mu, hele, takže já tady stopuju prostě vraha koťátek a ten vrah teď jako ví, kde pracuju, ví, kde to kasíno je a teď nevím, čeho je schopnej. Takže to nějak jako proběhlo, to ona pak už dál jako ani nějak jako neřeší. No a začali teda pátrat potom, kde by jako mohl být a jeli jako z těch fotek. A na těch fotkách on jako si užívá hrozně život. To jsou prostě ženský věřivky, drahý auta. Dokonce našli i svatební fotku s dětma a blablabla. A všechno to vypadalo jako, že Luca Magnota teda jede opravdu životní styl jako hvězdy. No a dali si to práci a zvětšili si ty fotky a zkontrolovali a tak a zjistili, že si všechny jako upravil, že to jsou tam jako ukazují ty originály, kdy prostě našli originál té fotky, on na kterou přidával on jako přidával hlavu. Ale přidávali jako dobře. Že by bral, jako fakt byste to nepoznali. No a v jednom z těch videí prostě našli
On těch videí zveřejnil dál víc, takže oni se jako odráželi vlastně z toho, co nahrával na ty videa a jeli jako hrozný bomby, kdy třeba tam vyprávějí, že je tam jako vyfocený třeba na takových schodech a za ním na těch schodech je vidět semafor. A teď ta frérka říká, no ale já třeba vím, že tady ten semafor má tvar prostě čtverce a je černý a já vím, že v Torontu, kde by údajně měl být, jsou semafory žlutý. Takže oni googlujou, kde prostě v Kanadě jsou takovýhle semafory, najdou prostě město, ve kterém ty semafory práce jsou. A teď jde ona s tím druhým frérem po Google mapách, jakože to procházíš a jdou ty ulice postupně a hledají prostě, kde jsou takovýhle schody, u kterých je prostě takovýhle semafor. Úplně prostě sci-fi, hodiny a hodiny práce, najdou ty schody, zjistí to město a hledají dál, pátrají dál. Dokonce pak najdou fotku, kde on je na balkoně v tom městě a já tuším, že to byl Montreal, abych to teda jako nemotala, ale myslím si, že to byl Montreal a je vyfocený na balkoně nějakýho bytu a za ním je jako v dálce vidět pumpa, takže oni zase jdou po těch ulicích a hledají ty pumpy, protože on říká, a já prostě vím, že tenhle ten typ pump je prostě jenom tady v té části toho státu, takže tam hledám ty města a jdeme po Google Earth a prostě hledáme ty ulice, pak najdeme ten panelák, ze kterého je prostě vidět opravdu ten na tu pumpu, takže oni pak ve finále osloví tu policii, že už teda je to takhle přes čáru a dokonce donutí nějakého policajta, který se tam jde podívat, jde ho hledat do toho bytu a najdu i ten byt a ten majitel toho bytu jim říká, ano, nějaký Luka Magnota tady bydlel, ale odstěhoval se. A, takže utekl těsně. Takže takhle pátraj dál a dál a dál a během toho pátrání přijde další video na Facebook a napřed tam ten Luka bodá do štěňátka, jakože bodá štěňátko a pak je tam jako střih, kdy na posteli leží chlap, má přivázaný ruce jako k čelu té postele, jako ve filmu v podstatě a milej Luka bodá do něj. A takže je všem jasný, že to je trošku jako... Takže to je ten moment, kdy už to prostě nezastavili. Takže samozřejmě to video se dostalo k policii a teď jako ale nevěděli, co teda s tím a současně v tu chvíli probíhá jakoby příběh, kdy v té Kanadě prochází správce objektu nějakého bytového prostě, že ho kontroluje v tom Montrealu nějaký to okolí, tak se správce toho domu, že jo, a říká, hele, prostě dva dny tady stál u odpadku jako kufr, přišlo mi to jako divný a pak mi přišlo, že jako trošku smrdí, tak jsem ho otevřela, v tom kufru bylo to rozhodila. Takže se hledala, samozřejmě přijela policie a v tu chvíli se do toho vkládá nějaká detektivka, která se u toho jako rozbrečí, že to je jako příšerný, že oni úplně původně si mysleli, že obětí je Luka Magnota. Takže prohledávali jeho byt v tom Činžáku, v tom Montrealu. Ne jakože místo činu, ale jestli tam je on nebo je pohřešovaný. Takže jo. Úplně původně byl teda pohřešovaný, protože nevěděli, kdo to je. Pak zjistili, že v pytlích s odpadkama, které byly okolo toho kufru, tak jsou deky od krve a našli tam to štěně a bylo to takový, jakože, no, asi to bude spíš místo činu, než teda, že by jsme pohřešovali toho Luku. A pak začaly chodit balíčky. Politikům přišli třeba v té době premiérovi kanadskému Justinu Trudeauovi přišel prostě balíček do toho úřadu a tam byla třeba noha. Přišli i do dvou škol s těma končetinama, prostě čtyři balíčky, prostě čtyři končetiny. Zjistili klasika, že jo, odkud byli poslaný, projeli kamerový záznamy a zjistili, že milý Luka Magnota tam s těma balíčkama byl, takže už víme jistě, že je poslal Luka Magnota. Do toho se jim podařilo sehnat záznam kamerovej z toho činžovního domu, kdy Luka Magnota přichází s mužem, kdy teda neznáme jeho jméno. Asijský rasy přichází k němu do bytu, pak odchází Luka Magnota z toho bytu sám, v tričku toho Asiata.
jde si koupit gumový rukavice, přichází zpátky a pak je záběr, kdy vychází z toho bytu s tím kufrem a před tím barákem jsou mé na schodech vypáskovaný lidi, sedí tam, nevím, kouřejí, popíjejí a on jde úplně v klidu s tím kufrem, který už je ta mrtvola v tu chvíli. Že seš ten člověk, co tam sedí, pak to vidíš no na záznamech, ty prostě, bláho. Jde to prostě v hornickým odpadkům, dokonce našli i kamerový záznamy, jak vyhazuje ty pytle do těch odpadků, to takže pátráme po Lukovi. K tomu se samozřejmě snaží být nápomocná ta internetová skupina, která pořád dál funguje, všechno jako předá té policii, takže oni pak najdou i video, kdy si Luka hraje s hlavou ve vaně, co? Si jako převaluje tu hlavu toho Asiata a podaří se jim teda zjistit, že to je Alin Jun, který studoval v té době v Montrealu. A že je to teda občan čínské národnosti, zkontaktují jeho rodiče, dají dohromady vlastně to tělo, protože si pozbírají ty balíčky, je to prostě strašný. Tu hlavu pak najdou zakopanou, tuším někde u toho baráku ji našli. A což se to dokumentu neřeší, ale na internetu potom najdete, ono je to taky rozvětvený, mm-hmm. že vždycky najdete někde nějakou jako noticku. A teď po něm jako pátraj. A na tom internetu mají jako v té internetové skupině hledají nějaký jako indicie, kde by mohl být. A už jako předtím zjistili podle jeho přezdívek, který používal na sítích a tak dál, že se hrozně jako inspiruje filmama. Jo. A že nad postelí během vraždy visel plakát z filmu Casablanca. Mm-hmm. Takže si pustí film Casablanca a zjistí, že na konci řeší ty hlavní postavy, že ta jedna z nich odlítá do Paříže. Takže se zaměřili na Paříž. Ta policie zjistila, že on do té Paříže opravdu odletěl. Fakt? Jo. A pak najdou i nějakého svědka, který u sebe ubytoval na základě nějaký internetové komunikace, nějakého inzerátu. A že až když jako od něj odjel ten Luka, tak zjistil, co je zač tenhle frajer. Což jako, ale přežil to, což pane bože, uniknul mu evidentně. No a on pak jel autobusem a různýma jako pozemníma cestama a my nemuseli lítat a měli jako indicie, že by mohl být v Berlíně. Ale celý to rozlouskne majitel internetový kavárny, kam přijde Luka Magnota si zaplatit na internetu čas a říká tam právě ten majitel, hele, přišel mi takový jako povědomý a teď já jsem jako nevěděl, říkám si, odkud ho znám a já jsem v tu chvíli, kdy on jako vešel do těch dveří, četl informace o tom, že jako je ten vrah a on mi tam, a ty to jako čtete a najednou on se vám objeví v těch dveřích. Co chceš dělat? A je tam i záběr z kamery z toho krámu, kdy on prostě opravdu, jak říká, sedí u toho internetu, takhle jako si proklikává ty stránky a najednou ten frajer se objeví proti němu v těch dveřích. Ale on teda vzal rozum do hrsti a on říká, takže jsi seděl tady u počítače 25 a já jsem začal dělat, že vynáším jako popelníky a koukal jsem se na co kouká, jako přes rameno. No. A on prosím vás koukal na svůj profil na Interpolu, že byla hledaná osoba, že jo, tak si tak projížděl. Tak se prohlížel svůj profil, no, jasně, to si děláš. Na novinky o sobě, takže během chvíle tam byla samozřejmě ozbrojená jednotka, Luku zatkli. A vtipný je, že žádná z klasických společností leteckých s ním nechtěla mít nic společného a odmítli ho přepravit zpátky do té Kanady. No. Takže kvůli němu museli vypravit vojenský speciál, aby ho přivezli. Protože žádná komerční společnost ho nechtěla přivést. Já bych taky od dobytka taky nepřevážela. Protože se báli, že se to jako provaří, koho převážej. A jednak začnou být hysterický ty lidi. Možná to trošku smrdí nějakýma žalobama, že by je mohl dát někdo k soudu, že je vystavili třeba nebezpečí, víš, nebo on, když začne jančit, tak se budou muset třeba vrátit nebo mít nějaký mezipřistání. A už pak musí se revanžovat těm lidem, že jo, bla, bla, bla. Takže prostě ho odmítli převíst. No a skončil teda v Kanadě, tam ho vyslýchali a říká právě ten, co ho vyslýchal, že na něj působil hrozně jako skromně a křehce a tak a do toho teda vypráví i jeho máma, že už x let zpátky si začal stěžovat, že teda se prodával jako prostitut a že měl zákazníka, který se jmenoval Manny a ten mu začal jako vyhrožovat. A že všechny ty videa a všechny tyhle ty věci dělal kvůli tomu, že ho k tomu Manny donutil, že jinak zabije celou jeho rodinu a tak dál. Policii se podaří vypátrat, respektive já mám pocit, že on je i oslovil právníka, za kterým Luka Magnota byl x let předtím, než proběhly vůbec tady ty videa, že po něm prostě nějaký jeho klient Manny chce tady ty věci. Že se ho bojí, že mu ubližuje, dokonce měli i fotky z nějaký pohotovosti, že ho jako zbil.
že ho k tomu nutili, ta jeho matka říká, když se podíváte pořádně na to video, kde je ten had, tak tam je ještě jedna ruka navíc, to znamená, že to netočil sám. A hrozně, hrozně bizarní situace je, kdy tam mají rozhovor s tím právníkem a ten právník říká, no víte, mě všichni říkali, že vypadám jako Michael Douglas, i on mi to říkal ten Luka a ten člověk, co to s ním točí, že říká, no ale opravdu vypadáte jako Michael Douglas a ono a mi to jako říkají všichni, už ho to moc jako netankovalo. A tohle to si pamatujte, protože to je důležitá informace, která pak zapadne do toho příběhu, jo. A teď jako je tam záběr i z výslechové místnosti, kde vyslýchají toho Luku a teď on si dá tu nohu přes nohu, poprosí o tu cigaretku a teď si tak jako víš, jako labužnicky potáhne. Je takový hodně zženštilej. A finále je teda takový, že pátrají po tom Manim, nemůžou to jako podcenit, protože co kdyby to byla pravda, že jo. Ale žádnýho Maniho prostě nenajdou. Nemají žádnou jako indicii, že by to tak mohlo být. Nechají teda Luku vyšetřit psychiatrem, který právě říká, no a co když on teda mluví pravdu, takže já jsem jako pátral, ale teď jsem mluvil s těma lidma, mluvil jsem s tím právníkem, s jeho mámou a teď všichni jako o tom Manim nějakým způsobem jako věděli, teď on o něm mluvil ještě jako léta předtím, než se tohleto všechno stalo, takže co kdyby to byla pravda, nemůžeme to podcenit. Výsledek byl takovej, že je jako psychicky nemocný a schizofrenní, jo, že jasně. Jako lékařsky není úplně v pořádku a byl odsouzený na doživotí. A teď právě je na tom jako perla ten závěr, kdy se do toho vložila právě ta skupina z toho Facebooku a celý to jako složila do sebe, jo. Protože já si tady musím vzít mobil a otevřít si ty jména, abych vám to řekla správně. A oni řešili, že byl Luka teda posedlej filmama a plní si nějakým způsobem teda v uvozovkách jako sen o tom být slavný. Celý to dělal proto, aby byl slavný. No a kdo si pamatuje film Základní instinkt, tak ví, že tam došlo k vraždě muže sekáčkem na led během toho, co byl připoutaný k posteli. No. To je co udělal prostě... Luka? A co udělal Luka? Přivázal chlapíka k posteli, přesně jako v tom filmu, seděl na něm a ubodal ho ne sekáčkem na led, ale šrobovákem, což je ale velmi podobný. Což prostě... On byl totiž nějak aj jako nějak dobíle, no, ta hlavice byla, že no, no, a vypadalo jako to přesně. No. A ještě ta jeho máma tam ukazuje, aniž by viděla chudák, co tím způsobí, že on miloval Základní instinkt a měl přívěsek se Sharon Stone jako na klíče. No a takže skupinka pátrá dál a jsou tam sestři z toho filmu, kdy tam je ta scéna, kdy ona si dává tu nohu přes nohu, nemá ty kalhotky a dává si tu cigaretu, což je přesně ten záznam. Nebo nechci výslechový místnosti a přesně to jako udělá. Což jako je to děsivý. No a Sharon Stone se v tom filmu jmenovala Catherine Tremel. A Catherine Tremel byla jedna z přezdívek, který Luka Magnota používal na internetu a měl pod ní i facebookový profil. Bod jedna. Bod dvě. Vzpomeňme si na toho právníka, co vypadal jako Michael Douglas. Aha. Který hrál policajta, který ho svedla samozřejmě Sharon Stone ve filmu Základní instinkt. A vrchol všeho. On teda tvrdil, že Manny López byl člověk, který ho nutil všechno tohleto dělat. A normálně, jestli pak víte, jak se jmenoval přítel Sharon Stone v tom filmu Základní instinkt. To já si nevzpomenu, ale... Byl to Manny. Byl to Manny. Byl to Manny. A ten Netflix to udělal geniálně v tom, že tam je mé sestřih těch lidí, co o něm mluvěj. Takže Manny Vasquez, Manny Vasquez, Manny, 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 Manny. A teď to prostě sestříhali celého toho filmu. A teď vám to do sebe všechno, opět cítíte to cvaknutí. To máš úplně husařinu, jak to všechno do sebe zapadá. Ty brďo. Takže prostě Magor, který si inscenoval svůj oblíbený film do reality. Svůj vlastní film. A teď pozor, mám pro vás pár perliček ze současnosti. Protože byla korona, tak 20. května 2020 vyšel v National Post Stuff článek, kde se řeší, jestli Luka Magnota nebude propuštěný, protože koronavirus. A má to svoje opodstatnění, protože třeba bývalej šéf kampaně Donalda Trumpa, Paul Manafort, anebo rapper Tekashi 69 byli propuštěni z vězení, mají jako domácí vězení, máš že jo, tu pásku na noze a musíš být jako doma, protože COVID-19, aby se jako nenakazili,
Takže se řešilo, jestli Luku taky nepustěj. Tak snad ne, budeme normální. No ne? A teda ne, oni to popřeli. Popřeli to. Ti zákonodárci, že v jeho případě to určitě není možný. Další bizár, přátelé. Luka Magnota se nám oženil ve vězení. Jo. Takže prosím vás, podal si inzerát, kdy single bílý muž hledá single bílého muže, 28 až 38 let a měl by být jako in shape, to znamená, že by měl být trošku jako fešáček. Taky dodal, že hledá někoho, kdo je lojální, je vzdělaný, finančně a emočně stabilní a hledá ho teda na dlouhodobý vztah a našel frajera, který teda taky sedí ve vězení, taky na doživotí. Anthony Jolin se jmenuje. A vzali se v roce 2015. Dobrý den. Co je zajímavé je, že nikdy nebude jako konzumováno to manželství, protože nemůžou mít banky, ani nemůžou nic, jako co dělají jako manželé, no. Protože sedí každý v jiném vězení. Tak je to tak jako bizarý, ale oženil se nám. A další perlička aktuální, a to je asi nejnovější, že kontaktovala režiséra dokumentu Don't Fuck With Cats, no. Což režisér sám přiznal, že mu napsal jako dva dopisy. Jmenuje se Mark Lewis, teda ten režisér, a říkal, že ve všech teda zase mele o tom menim. A že z respektu a v podstatě i proto, aby nedělal další prostor pro slávu, protože jakmile to zase někde řeknete, tak zase o něm budou psát a už mu to nechcete jako dopřát. Protože sám zmiňuje, že už jenom ten dokument mu vlastně dopřál další chvíle na výsluní a není to fér, protože to prostě není čistý člověk a dělal to jenom proto, aby byl slavný. Takže čím více o něm mluví, tak mu dáváme prostor všichni i teď vlastně proto, aby byl slavný. Takže řekl, že nikdy nezveřejní. To je tak mimochodem. A pak tady máme jednu žalobu ze strany rodičů základní školy, kdy paní učitelka poslední školní den promítala dětem Don't Fuck With The Cats. A jedno z dětí přišlo domů a bylo z toho otřesené a zvracelo. Tak to se nedivím, podle toho, jak ty děti byly velký, že jo, ale asi a nebudu pozor, pustit. A ona jim to ještě pustila poslední den jako školy před Vánocema, takže trošku tuším, že ta rodina měla zkažený Vánoce a doufám, že tomu děti nechtěli koupit třeba koťátko pod stavu. Prosím vás, nepouštějte dětem tady ty věci. No, jo. Takže není to dobrý. Není to dobrý. Takže tolik Don't Fuck With The Cats a Luka Magnota. Dobrý, a už o něm víc mluvit nebudeme, aby byl ještě slavnější. Konec. Přesně tak, začnu mluvit tak. Já. Jsem se rozpovídala, viď? Jo, máme dlouhý. Tak povídej ty, co máš. Pojďme. Já budu mít dneska případ, o který jste si sami psali. Já jsem o něm nikdy v životě neslyšela. Je to už starší případ. A je to známý jako Oklahoma Girl Scout Murders. Takže vlastně v překladu vrah skautek, jestli tak můžeme to přeložit. Jde tu o trojnásobnou vraždu tří malých děvčat. Přesuneme se do roku 1977, protože tady v tomhle roce začala další sezóna skautského tábora. Mně to hrozně připomíná ten příběh pátek 13. V tom kempu. Ano, ano, tak si představte, ano. Přesně takovej typický americký kemp prostě v těch 70. letech. Takhle to tam vypadalo. Otvíral se toho 12. června, byly tam děti fakt od těch 7 let až jako do jako teenagerů, takže velká škála lidí. Bylo to hrozně oblíbené místo, protože tam byla skvělá dostupnost, takže mladíši to jako vyhledávali, krásná příroda, skvělý. Já si myslím, že každý by tam to dítě dal, kdyby tam v tom okolí bydlel. Co se týče teda krásy, tak to bylo skvělý, ale co se týče bezpečnosti, tak už to tam bylo trošičku jinak. No tak, asi to tam skvělý nebylo. Jako jedna věc, která mě teda zarazila hodně, tak při tom otevření, tak tam to ti vedoucí jako chystali, nebo respektive ještě před tím otevření to tam chystali a ta jedna z vedoucích zjistila, že jí nejspíš někdo vykradl stan, jo? Že to tam bylo všechno poházené, různé věci, což by nebylo tak zvláštní, mohlo si z toho někdo dělat legraci, ale ona tam našla vzkaz. A na tom vzkazu bylo napsaný, že ten autor jí tam napsal, že zavraždí tři účastníky jejich tábora. Oni to vůbec nebrali vážně. Jakože to je, no tak jako nenapadne ti to, a ne každý samozřejmě poslouchá. Hele, ale psala bych opravdové ti, zločiny, ale rozumíš? Psala bych ti na táboře, hele, zabiju tři lidi, haha. No jo, tak v té době, jako asi, tak, ale nenapadlo by tě to asi. Trošku bych se o tom pídila, ale tak jenom abyste věděli, že ten vrah už se tam pohyboval už při stavění toho tábora vlastně, nebo při těch přípravách. 12. července teda probíhal ten první den,
Jenže okolo 6. hodiny večer tak přišla šílená bouřka, déšť, takže všechny ty děvčata se schovala do svých stanů a čekali, až ten déšť přejde. Mezi nimi byly i tři dívky, jmenovaly se Lori, té bylo 8 let, Michelle, té bylo 9 a Doris, té bylo 10 let. Byly konkrétně ve stanu číslo 7 na takové, tam já jsem viděla mapku toho tábora, jak to tam bylo, a oni v podstatě byli na nejodlehlejší části, jako kdyby toho tábora. Mm-hmm. Jo. A když tam třeba se ptali těch dětí, tak ty děti sami třeba říkali, že přes den to byl krásný tábor, ale v noci tam prostě nechceš být. To byly hluboký, nechutný lesy, takový ty dřevěný chatky postavený na těch, jako na těch pilířích. Ale víš o tom, jako, že třeba takhle spousta táborů do teďka vypadá a vždycky je jako v lesích. Hele, já jsem byla... A vždycky tam jsou hrozný chatky. Já jsem byla na táboře, ale tam ta chatka fakt byla osamocená. Já jsem třeba vždycky zjela takový ty stany s podsadou, jo? Ale byli jsme takhle s dětskama do kruhu a vedle mě byl hnedka stan s kamarádkama a zprava taky a za mnou taky. Tak to je tady fakt, ta chatka no. Fakt prostě stála uprostřed, tam několik metrů v okolí nic jako nebylo. A když vám je 8, 7, 9, to je tak... To je divný, ale vidíš, šopneš jako chatku takhle. Ne. To byla jako samotka pro zlobivý děti asi. No, tam byly ty chatky tak od sebe, no. Jenže vedoucí teda se snažili, teda respektive čekali na to, než to přejde, bouřka nepřešla, tak uložili všechny děvčata a šli spát. Jenže ráno na ně čekalo hrozný překvapení. Jedna z vedoucích šla se totiž ráno vysprchovat okolo 6. až 7. mezi 6. a 7. a na rozcestí cesty, vlastně lesní, tak našla 3 spacáky. Ty spacáky byly zapnutý úplně až na vrch, když se do toho zapnete. A když to rozevřela, tak zjistila, že tam jsou těla 3 dívek, o kterých jsem vlastně předtím mluvila, ty 3. Podle informací, co zjistila policie, tak dívky teda byly svázaný v tom spacáku, byly znásilněný a nejspíš byly ubity k smrti. Počkej, takhle malí děti byly znásilněný, jo? Jo, jo, všechny 3. A všechno se to teda stalo na té chatce a potom je z nějakého nepochopitelného důvodu ten vrah přenesl ven na tu lesní cestu, že je tam vlastně pohodil. V jednom spacáku tak se dokonce našla i baterka, kde byly cizí otisky, ale nikdo nezjistil, čí ty otisky přesně byly. Samozřejmě i v tom momentě, co se zjistilo, že tam byl nějaký vrah, tak celý tábor byl evakuován, všechny děti byly poslaný dolů, ale domů. Ale co mně přijde hrozný, tak v té době samozřejmě pro média to byl hrozný boom. A nebyly mobily, takže to nebylo hned během vteřiny, že zavolali těm pozůstalým, vlastně těm rodičům. A jak tam hnedka přijela televize na místo, tak někteří ti rodiče a ti pozůstalí se to dozvěděli z televize, že prostě jejich dítě je jako mrtvý. Samozřejmě proběhlo obrovské vyšetřování, ta policie pročesávala lesy, hledali různý stopy, čeho by se mohli chytnout, a 23. července 1977 tak měli prvního hlavního podezřelého. Ten hlavní podezřelý se jmenoval Gene Hart, byl to strašný člověk, protože už v minulosti byl odsouzen za únos a znásilnění 2 těhotných žen. Do toho tam byly taky nějaký vloupačky. A pozor, on byl ve vězení a on utekl. Takže to byl vlastně vězeň na svobodě s takovou jako minulostí. A on bydlel a vyrůstal hodně blízko toho kempu celý život. A měli proti němu důkazy třeba to, že našli jeskyni, kde byly jeho věci. A navíc tam byla třeba i ta páska, kterou byly ty holčičky svázané, jo, a takhle to tam všechno do sebe zapadalo. Nevýhoda byla ta, oni třeba u těch dívek našli nějaký, jako sperma na nich bylo, ale oni neměli ještě DNA, začala až v 80. letech, takže to ještě nemohli to jako prozkoumat perfektně. Oni ho dopadli, našli ho a v březnu roku 1979 tak začal soud. Jenže ten chlap, ten Gene Hart, ten podezřelý, který ho vlastně soudili, tak o sobě pořád tvrdil, že je nevinnej. Pořád plakal, do médií se vyjadřoval, že prostě ty skautky nezabil a lidi mu normálně věřili. Hmm. Dokonce se sestavila taková skupina na podporu tady toho člověka a dokonce pro získání peněz na Hartovu obranu byla uspořádána společenská večeře. No nekecej. Jako fakt, jako úplně do extrému to šlo. A skončilo to špatně, protože místní porota pak nakonec rozhodla, že je nevinnej. Takže si pak šel akorát zpátky odsedět do vězení to, z čeho utekl, což byly ty 2 znásilněné ženy. A 4. června 1979, takže vlastně ještě ten rok, co ho odsoudili, tak se zhroutil a zemřel asi po hodině posilování a joggingu.
vězeňské, ten jogging, tak zemřel na vězeňském cvičišti. Prostě to přehnal se cvičením. Ale mám jeden dodatek, protože, jestli se si, co si třeba myslíš, udělal to nebo ne? Tam totiž těch důkazů jako moc nebylo skrz tu DNA, no, ale, zase ale ta páska. No. A je to prostě úchyl, co znásilnil dvě těhotný ženský a běhá jako po okolí. Já si myslím, že to byl. A i ten šerif řekl, že si je, ten místní šerif, co tam v tu dobu jako byl, tak řekl, že si je na 1000% jistý, že to udělal on. A oni se toho případu nevzdali a až se objevila DNA, až to bylo už v nějakém tom rozpuku, tak udělali v roce 89, takže o 10 let později, tak bylo provedeno testování DNA, který ukázal, že 3 z 5 vzorků souhlasili s Hartovou DNA. Takže vlastně na 90% to ten člověk udělal. A jsou normálně webové stránky, kde vlastně jsem, to jsou zahraniční webové stránky, kde jsem tam čerpala informace. A je děsivý, že tam je pořád dole, vlastně jako je ten případ, oni ještě pořád jako pátrají, jako někteří lidi se totiž myslí, že ten Hart to opravdu udělal a věří tomu a pak jsou takový, kteří ne. Takže pořád tam je jako číslo, že pokud víš nějaký informace, co se týče toho případu, tak máš zavolat na to číslo. Takže tolik tady k tomhle případu. Ono, vy jste si totiž o něho psali, a tím, že je to takový starší případ a není nějak extrémně moc tady u nás známý, tak je celkem těžký bylo něco dohledat a hlavně to vyšetřování, vlastně bylo to všechno hrozně rychlý. A hrozně mě to mrzí, že ten případ skončil takhle, protože ten člověk měl zhořet v pekle a ne umřít při joggingu, co si budeme povídat. Třeba shořel. Já doufám. Třeba tam je. Ale je to šílený. No, kdybyste chtěli vědět na internetu, my to dáme na Instagram, fotky těch tak holčiček. Tak jo. A dávejte na sebe pozor. A tím nechci říct, že všechny tábory, prosím vás, to jsou, vůbec ne. To vůbec ne, jo. To vůbec ne. Ale tam jsou nejlepší zážitky, hele. Tam je to skvělý. Taková, hele, taneček na diskotéci, co? Já jsem vždycky odjela po týdnu, mě chyběla máma, já jsem to nezvládala. Tak byla na 2 týdny a odjela po týdnu. Já byla na táboře jednou a s brekem jsem ho přežila a už nikdy se mnou žádný další nejela, takže... Ale svoje děti tam posílat budem. To si pojďme samozřejmě říct. Samozřejmě na 3 týdny minimálně. Mějte se nám krásně, opatrujte se, zůstaňte na svobodě a vidíme a slyšíme se zase příště. Ahoj. Pa.